Takže jo. Se nemůže první fázi nikdo. Nějaký fuck up. Ano, ano. A co dostane to Volex? Vítěz. A to mrdám, bo. Volex si ten prostě asi nemá rád. Si tě má rád poznáš po fajtu, jestli ti dá corruption. To je já, zastavím. Zase tam jeden úplně v rohu. Ty já, jdeš on. 10. Tak co jsi mal ještě sakrifačku, já tě vedať. Padlo. Switch, prta, vzadu. Ty jsi ty dával tu abilitu po druhý, že? Hej. Můžeš popat. A, ty mám znovu. Dáme na dvě grupy. Já jdu na druhou stranu, když jsem pochopadl. Mimo rage nahoře, smáte vzadu. To je jenom bonus tam. Nervosa. Bomby. To bude ad za náma. Před námi. Tady. Bomby. Už nám to nedá, jo? Už je to posledná 50. Hele, až to zabijeme, tak jeden z tanků... Hlava. Jeden z tanků skočte na konci dolů a tam hněde si bossite, nejde ten beam do raidu. Ten beam jde po lidech, ne po tancích. Jo. On nejde tam tam? To je na random. Na random. Okay. Tam spíš ta grupa, co tam skočíme dolů první, tak ta už klidně může jít kolem bossa se rozestavit. Tak potom... To je shield na cesty za 5, to je rychle prodamageovat, super, už to na té pravé straně. Jo, teoreticky. On vás tu nezabiješ, budete full, jo, tak klidně zůstaňte u Vrationa. Tam shield. Ten throw. Zatypají shieldy, switche. Ty na zemi nejvíc. Drouhé. Pak je tam stůl na těch cestách tady u nás. Nechci si ho dát. Sáně to zvědět, razok, nebeš dolů. Pojďte tam bejti ten beam už. Ne, to už to máme zabitý. Ještě už dolů, co máte, jo, inix málo. Užijte.
Use in the back, bude beam, má tam gateu, sprint to tam. Klikejte na to. Bomby. Tady to, co máte málo časté apsy, jolly. Bomby. Shadow má potom lepku, jo? Když mu bait, tomu se stáhnu na něj, tak... Tak na něj. Já nevím, jak to má to CDčko, ale třeba... Někde, že bychom mohli spát. To je jedno, že CDčko teďko. Máši. Beru. A spread si dejte. Doč na zemi, doč na zemi, nejdeme žít teď to zbytečně. A teď čas tím nevidím. Se přiblížíte radši k bossovi s tím, tak pak všechno druh náhromu. Jo, range mate už stranou. Bude to jen debuff. Bait, bait na lepku dozadu a doč na zemi. Dočněte na zemi. Tam máte pod bossem, no. A pryč od toho, jo, hned. Odbijte. Tady se rozestavíme zase. Máte absorb na bossovi. Nenechte si dát insta kill. Doč na zemi. Doč. Bude spread. A spread. Potom počkejte zase s těma dama. Nechám ti tedy místě. Dočka padla. Doč. Dodge na zemi. Se vejdete. Super. Jo a hned na to pojďte baitit rangetka. A range, bait dozadu. Na stranu někam, jo? Bait dozadu. Máte to tam pod bossem, jo? Pryč ho tam těch. Táháme na druhou stranu, přesun. A dodge zároveň. A dodge bude. Vidíte se pod nohy. Heal fotky, hodstouny. Testně jdeme jednoho člověka, klidně nechce. Rest, rest, rest. Hraj. Jo, hraj. Zločka padla. Doč na zemi. Ještě mám 5 sekund, Frank. Máte se tím, že to je orby. Beru. Doč ještě na zemi, doč na zemi ještě a zajímá se. Easy bez lootu zase. Klasika. Atečka na boji.